Dobře, ahoj, vítáme všechny baníkovce u dalšího dílu Baník Blog podcastu. Sezona nám nezačala úplně dobře a Baníček se po 5 kolech krčí na 11. místě s pouhými 5 body. Příčiny tohoto špatného vstupu do sezóny si dneska rozebereme s Ondrou. Ahoj, Ondro. Ahoj, zdravím všechny baníkovce. A taky s Filipem, který je u nás poprvé. Čau, Filipe. Ahoj, taky všechny zdravím. No a já jsem klukům slíbil rozehřívací dotaz. Jaké pocity máte po těch 5 kolech? Jste naštvaní, zklamaní, čekali jste to, nečekali, že ten vstup bude takhle bídný? Ondro, ty jsi ten veterán, tak já to dám. Děkuju. První tobě. Veterán a senior vždycky potěší. No tak jako jsem z toho rozčarovaný, jo. Prostě všichni si malovali, jak bude mít minimálně 4 výhry, 1 remízu, protože máme fakt jako hratelný los, ale už ta příprava napovídala, že to asi tak žhavý nebude a že asi nějakou chvíli bude trvat, než se ten tým dostane do té provozní teploty a dějou se tam další věci, které prostě neprospívají tomu, že se nám nedaří a výsledkově jsme výrazně za očekáváním. A teď je otázka, jak to bude následovat, až přijdou ty těžší zápasy. Filipe, co ty? No, tak já jsem byl taky mezi těma, co byli natěšení. 15 bodů bylo minimum skoro z 5 zápasů. Bohužel, no. Sice nikdo neodešel, ale Laco chybí, jeho gol chybí a obrana je fakt jakože hodně špatná. A to je zapříčinění problému. No, dostáváme mraky dolů, golů, mraky chyb a potom jsou hráči nervózní, bojí se hrát a to se odvíjí špatná hra a málo bodů. No, já se přiznám, že jsem taky trošku zklamaný a naštvaný, protože já jsem na některých těch domácích, nebo na všech těch domácích zápasech zatím byl a ty výbuchy není příjemné sledovat. A zvlášť ten druhý proti Teplicím byl už jako hodně nepříjemný, protože už za náma byl jeden výbuch. A teď zase sleduješ zápas, kde doma prohraješ, už si myslíš, že to ti hráči přece nemůžou nechat dopustit. A oni stejně se ti zdá, že nebojujou nebo nehrajou úplně naplno. Takže já jsem byl zvlášť po 4. kole teda pekelně rozčarovaný. No, každopádně pojďme na náš playlist a skutečné otázky. Nejprve se podíváme na zápas s Jabloncem. Zápas s ním gradoval naší vyrovnávací brankou. Nakonec to teda skončilo 1-1. A já se vás chci zeptat, jestli to berete spíš pozitivně, tedy jako náznak jakýchsi světlejších zítřků, nebo spíš negativně, že jsme ztratili body a potvrzuje to tu stávající bídu. Ondra. Tak výsledkově je to určitě jako negativní. Jo. Prostě víme, jak Jablonec teďka hraje. Měl do teďka 2 body, s náma získal 3., ještě nevyhrál. Ty výkony nejsou nic moc, takže samozřejmě dalo se tam vyhrát a vlastně i ten průběh toho zápasu tomu napovídal, že by to šlo. Což je zase to pozitivní, že opravdu jsme ten Jablonec přehrávali, měli jsme více šancí. I po tom, co jsme dostali jeho z penalty, tak jsme prostě se tlačili za vyrovnáním a pak řekněme, ještě tam byly nějaké střely, náznaky, že bychom to mohli dokonce i otočit. A ten tým chtěl, ten se opravdu snažil a bylo vidět, vlastně to bylo poprvé, kdy oba ty poločasy jsme byli, řekněme, lepší než ten soupeř. Jo, že i v těch předchozích zápasech vždycky jeden poločas nám nevyšel. I když si vedl 3-0 nad Zlínem, tak ten druhý prostě špatný, proti 10 ještě si necháš dát góla a prostě hraješ tušku. Bohemka jednoznačně, že jo, první propadák, druhý dobrý. Olomouc bohužel oba špatný. A ty Teplice to taky nebyla žádná jít paráda. Takže řekněme, že opravdu v tom prvním zápase jsme byli lepší. Teď je otázka, jestli to je naším zlepšeným výkonem, nebo ten Jablonec je opravdu tak slabý, že prostě ty body získávat nebude. No, tak jakože nějaké zlepšení tam asi bylo vidět. Minimálně v těch hlavách hráčů, že fakt chtěli, bylo vidět, že i když dostali ten gol, nepoložili to a utočili fakt až do posledních sekund. Ale bohužel v zápase rozhodli 2 velké chyby. To první byl samostatný nájezd Klímy, který prostě takový hráč musí proměňovat. A druhý jakože je Laštůvka, no, takový chyby, jakože nemůže udělat takový zkušený golman.
Já jsem si do toho můžu skočit, já jsem to moc nepochopil. Ono se v televizi nebylo jako vidět, jestli to byl faul, byla to teda penalta nebo ne. Já jsem si to pouštěl potom opakovaně a vlastně jsem tam nic neviděl v té skrumáži a netušil jsem, co ten rozhodčí píská. Tak ten opakovaný záběr tam byl prakticky jeden, jo, na tom streamingu na O2, takže tam bylo vidět, že ho prostě Laště trefil do hlavy a netrefil míč, jo. Ale i na tom stadionu, i v té televizi, prostě jak fanoušci, tak ani ti moderátoři toho pořadu nevěděli, co se děje, asi minutu. Prostě říkali, no tak se tam Lašty s někým srazil. A dívali se, jak ho ušetřují. Až teprve potom zjistili, že je teda penalta. Já jsem byl vlastně na úrovni té penalty, takže jsem rovnou viděl, že vlastně ukazuje na puntík, ale zbytek diváků to podle mě vůbec nevěděl. A pak si Chramosta vzal balón hned a už jsem začal štelovat. Já jsem taky viděl, právě jsem se podíval jenom na rozhodčího, viděl jsem, že ukazuje na penaltu a s opakovaným záběru bylo vidět, že on šel úplně mimo míč a trefil to si hráče. No. Bohužel penalta, ať chceme nebo ne, prostě pískat se dala, písknuli a obhají úplně v pohodě, abych taky písknul. A vlastně i z těch záběrů bylo vidět, že Lašty proti tomu moc jako neprotestoval. On prostě věděl, že tam tu chybu udělal. Jeho většinou víme, jak je jako emotivní a v tomhle případě byl s tím smířený. Nepřipadá vám, že Lašty dělá obecně jako hodně chyb, nebo že třeba za dost těch neúspěchů v těch 5 zápasech může on? No já jsem si dneska projížděl ještě ty zápasy, se nějaké sestřihy a tak, a je pravda, že proti Olomouci nechytil vůbec nic, tam šli 3 střely na bránu a ty zákroky byly takové, že si myslím, že se to dalo chytat některé ty goly. Proti Bohemce to měl takové na střídačku, že tam udělal fatální chybu, ale pak zase měl jenom 3-4 fakt dobré zakruky, čím jsem ten bod možná i zachránil. Ale myslím si, že momentálně takovou výkonnost nemá, aby to stalo jedničkou a že to stalo jedničkou jenom proto, že Letáček není dobrý. Aspoň co jsem viděl přípravu, tak tam bylo jakože hodně špatný, ten přestup jsem vůbec nepochopil a že se prostě bojíme dát šanci Hrubem. Je to tak, že většinou vlastně Lašty byl ten, který podržel ten tým, jo? Že opravdu jako chytil jasné šance. Teďka sice taky, občas něco chytne, i golovky samozřejmě, ale bohužel je to vyrovnáno tím, že občas dělá ty chyby. První gol z Olomoucí prostě skočil dříve, než byla střela, a ta střela šla potom prakticky do prostřed brány, kdyby zůstal stát, tak to v pohodě chytí. Je tam problém s rozehrávkou, to dlouhodobě víme, není kvalitní a prostě je to nějaký rychlý protiútok, anebo prostě je to do obsazeného hráče třeba. Byl taky případ vlastně, kdy to Takáčovi vzali, to byl ten třetí gol proti Olomouci. A těch chyb je bohužel teda víc. No a teďka ta penalta vlastně byla další jeho chyba. Jasně. No když už jsme u golmana, tak můžeme plynule navázat obranou. Vrba udělal 2 změny. Pomohlo podle vás nasazení Bouly a Takáče? A zdála se vám ta obrana obecně proti Jablonci jistější? Filipe, tentokrát to vykopáváš ty. No tak jistější asi byla, protože Frida jakože ve formě... No vidím, tak jestli můžu já teda. Jo, můžeš ty, jasně. Když jsem na to zápase byl. Jako za mě rozhodně byla pevnější. Jo, Takáč hrál dobře ty souboje, často jako předskakoval ty hráče, takže vlastně ani nedošlo k těm nebezpečným situacím. Čeho jsem se trochu bál, byla jako jeho rychlost, ale vlastně prakticky, i když tam Jablonec má rychlý hráče jako Chramostu, Šulce, Kratochvíla, tak vlastně nikdy nedošlo, že by jako přesprintovali. Vlastně tam byla ta jedna situace, jak tam šel Chramosta vlastně po chybě v rozehrávce ze křídla a toho Takáč velice dobře jako křížoval a vlastně mu nedovolil kvalitnější zakončení, které o tom Lašty vlastně chytil. Takže za mě rozhodně jo. A zároveň byl takový jako aktivní na tom hřišti, snažil se nabízet, jo, vlastně i tím, že dříve hrával šestku, tak si myslím, že to má více v noze než Frida, který prostě vyloženě je jako defenzivnější lavičky a tak dále. Takže myslím si, že tahle volba je jako dobrá. Díval jsem se, jestli v přípravě spolu hráli, tak hráli spolu akorát 70 minut proti Celticu pojezdný s Takáčem. Tak na to, že to byl vlastně druhý společný zápas, tak si myslím, že to fungovalo.
Já se jenom omlouvám za vyrušení. Vračil bych se k tomu, že Frida prostě ve formě nebyl, tak si to jenom nabízelo. Očekával jsem, že to přijde teda daleko dříve, ta výměna pravého stopera, ať už by tam dal toho Takače nebo Pokece. Ale přišlo to teď a jistější to bylo, ale zase Jablonec byl do útoku jakože taky hodně lovit. Takže uvidíme v nějakých dalších zápasech, uvidíme, jak je teďka pro Věří Ševčík. Ale Takače jakože si to odehrál, má rozhrávku, má daleko lepší než Frida, byl jistý, předvídal. A u Bouly tam se bojím každého jeho skluzu, protože ho vidím tak oranžově, hodně oranžově, že očekávám, že prostě ta červená jakože s nějakou stopkou může brzo klidně přijít. Já mám úplně stejný pocit z toho, jenom to jako dodám. On když dělal ten faul na tu žlutou, tak já jsem si vzpomněl na ty jeho žluté karty v minulé sezóně. To je luxus opravdu sledovat, no, ty fauly. Ale zase na druhou stranu měl žlutou od 33. minuty a od té doby byl v pohodě. Jo? To znamená, že nebylo tam nějaký riziko, že by se fakt jako vykartoval. Je otázka, jestli to bylo za cenu i menšího důrazu, že potom třeba některé souboje potom unikly, ale zvládl to. A proti Brnu teda to složení očekáváte stejné, že znovu bude hrát Boula s Takáčem a s Pojezdným? Nebo, protože trenér Vrba se na té tiskovce vyjadřoval tak nejednoznačně, říkal, no jo, máme 3 zápasy v jednom týdnu, musíme tu zátěž rozložit, takže typli byste si, že nastoupíme ve stejné sestavě, nebo tam vzadu budou nějaké změny? Co se týká dozadu, tak já si myslím, že jediná výměna, která tam je reálná, je, pokud je opravdu 100% zdravý Liška, takže by šel Liška s Takáčem. Já jedině, že by Takáč ještě nebyl tak 100% fit, že by odehrál 3 zápasy v týdnu, tak jestli by nemohla být ta změna potom zase na té pozici pravého stopera, což teda doufám, že zvládne a že nebude, že se nějak sehrajou a dohrajou to, ale jedinečel se bojím, že by to ještě fyzicky nezvládl, protože víme, jaké má problémy se zraněním, takže si budou chtít tady tohle riskovat. A pak je varianta, jestli tam vrátit Frídiu, anebo mít 2 levonové stopery, Lišku a Pojezdného. Já bych osobně asi zkusil radši ty 2 levonohé. No. Je 5 střídání, k ní se může ve 30. minutě vystřídat, když to nepůjde. No. Ale víme, že Frídia se teď i bál chodí do souboju. Teď jsem viděl, ty na mě na Twitteru vyskočila dokonce nějaká statistika, že nějaká stránka sdílala, že má snad druhý největší úspěšnost souboju, z čeho jsem byl docela v šoku. Ale pak to rychle smazali, tak nevím, jestli to měli chybně, nebo jestli se jí na to někdo ozval, těžko říct. Tam podle mě dával jeho agent, Václav Svěrkoš. A podle mě to byly jenom hlavičkové souboje, že to nebyly jako celkový souboje. Z těch statistik, co tady mám od Homora, tak si myslím, že to byly jenom hlavičkové. Je to možné. Tak jo, posuneme se dál. Co říkáte na ta Vrbova střídání, kdy poslal na hřiště v podstatě veškerou palebnou sílu Baníku? A zeptám se zejména teda na Chorvata Miškoviče, což je naše nejnovější posila. Jak se vám líbil ten? Protože byl součástí té gólové akce a mně se zdál docela, že tomu pomohl. Ondro. Tak vlastně ve chvíli, kdy prohráváš v nějaké 70. minutě 1-0 a přitom máš jako šance a je tam tlak, tak co jiného vlastně mohl Vrba udělat, než tam poslat Tyžanyho a vlastně novou akvizici, o které se zatím jako hodně mluvilo. Zahrál si 15 minut proti Teplicím, nebo respektive 15 minut proti Zlínu, ale proti Teplicím nehrál. Takže teď byla jako nejlepší šance je prostě ho tam dát. A co se týká jeho výkonu, tak se mi líbil. Byl silný na balónu, pořád hlavou nahoře, hledal nějaké řešení, snažil se vymýšlet. Měl tam jeden pěkný center přímo na Tyžanyho, měl tam pěkný pas do náběhu, měl tam i střelu a byl ty golový akce, kdy si prostě povodil hráče, přihrál Tyžanymu, který podle mě to sklepoval spíše pro sebe, ale ulítlo to na klímu. A ten stodal gol je vyrovnávací, takže nakonec za mě super. Je otázka, jestli to je už jako na celý zápas, anebo jestli zase ho bude nasazovat takhle na těch 15-20 minut za nějakého třeba nerozhodného stavu. No, já si myslím, že ty všechny střídání, jakože Vrbovi vyšla, že to všichni jakože rozhýbali, že byli vidět na tom, že cítit.
a Miškoviče pořád asi brzo hodnotit, ale si myslím, že když se s ním bude pracovat, takže přínosem asi bude možná asi i nejlepší posila z těch, co přišli. Ne, že by přišla nějaká jakože fakt skvostná posila, ale mohl by se chytnout. No. A očekávám, že dostane více prostoru, že nebude hrát od začátku, ale že by mohli třeba už 60. a dostávat takhle více prostoru. Možná ještě nějaké zápasy za bečko, než se sehraje a zvykne se na Českou ligu, protože přece jenom Česká liga je specifická těma soubojem a vším. A kdo ví, jak je na tom Chorvatska. Ale to se mi na něm právě aspoň v těch dvou zápasech, kdy střídal, líbilo, je, že on vypadá, že by z něho mohl být trošku špílmacher, má docela dobrou techniku. A že to je asi ten důvod, si myslím, proč ho to vedení přivedlo. Protože jasně máme Peťu Jaroně, ale ten je taky technický, jenomže ještě nemá takové zkušenosti. A ten Miškovič mi připadá, že tomu týmu dodává tady tohle, jako tu techniku a takovou jakousi přesnost. Byly tam určité pochybnosti ohledně jeho bránění, to nedokážu říct, ale zase na druhou stranu měl tam jeden zákrok, kdy i na půlce prostě tam odstavil od míče hráče, soupeře a založil protiútok, takže za mě v pohodě zatím. Jasně, a poslední otázka na Jablonec míří na tebe, Ondro, protože ty jsi tam byl osobně, takže jenom nám popiš, jak to vypadalo v sektoru, jak se ti líbila atmosféra, kolik bylo chacharů, a možná pozvi všechny na nějaký další výjezd. Atmosféra byla super, sektor byl úplně plný, odhadem nějakých 250 chacharů a fandilo se celý zápas. Vlastně byla tam taková jako přátelská atmosféra od začátku, já jsem se tam v začátku bavil s dvěma fanouškama Jablonce. Říkali, že chachary vždycky rádi vidí, že to je jako nejlepší výjezd pro ně a že tam fakt tu atmosféru udělají. Jediný trochu moment byl, když jsme vlastně dostali ten gol z penalty, tak takové jako rozčarování, ale nakonec se zase kluci chytli a viděli, že prostě ten tým to chce urvat a pozbuzovali dále, takže za mě super, pěkný výjezd a určitě doporučuji. Navíc byl ideální čas, že jo, sobota o 4 hodin, v pohodě se stíneš vrátit, takže dobrý. Super, tak jo, pojďme na celkové hodnocení situace v Baníku, takže dostáváme se možná trošku ke šťavnatějším tématům a já to asi vypálím pěkně z ostra, když se zeptám, kdo nese největší vinu za ten nepovedený vstup do sezóny a za to, že máme jenom 5 bodů. A rovnou se konkrétně zeptám, jestli za to může vedení klubu, což je něco, co se často na těch internetech ozývá, nebo co tam slyšíme. Filipe, je to ve vedení? Tak pod Smetanou už jsme hráli špatně posledního půl roku, dejme tomu. Nepřivedli žádné nové hráče, nebo skoro žádné nové hráče, přivedli nového trenéra s úplně jiným stylem a prakticky jsme si Vrba řekl, že by chtěl dvě posily přímo do základu a nepřišla mu přímo do základu prakticky ani jedna posila, krom dejme tomu pravého stopera, když vezmeme Friedricha nebo Takáče, ale myslím si, že měl na mysli spíše nějakého středního záložníka a nějaké křídlo a ty mu nepřivedli a bohužel zatím to vypadá jako chybné rozhodnutí, že ty hráči nepřivedli. Ne, že by třeba Jaron s Buchtou hráli špatně, to si nemyslím, ale když se podíváme, tak ještě ten první půl rok Smetany, nebo to je ten podzim minulý, tak jsme urvali vyloženě na to, že jsme měli hodně kvalitní lavičku a že ti hráči z té lavičky to vždycky zvrátili. A když tam šel Almasy nebo Klíma, nebo tam šel Sor, tak to byly vždycky jakože ty momenty, kdy se to zratilo náš prospěch a teď tam bohužel ti hráči na to vystřídání tak dobře nejsou. Ty žádný prostě kvalit Almasyho zatím nedosahuje. Může se to změnit, ale těžko říct. A prostě Jirka Sor byl Jirka Sor, no, toho, takového hráče už prostě asi těžko najdeš. A není tam takové křídlo, které by to dalo takový ten. Ještě v tom roce odešel ještě vlastně Azevedo, který ať byl jaký byl, tak jakože měl ty zápasy, kdy tomu Baníku hodně pomohl, ať už střídáním nebo na začátku a takové křídlo tam taky není.
protože si myslím, že ani ta lavička není teďka tak silná jako ten základ a že s tím vedení něco mělo udělat. A bohužel se tak nestalo. Takže já vidím vyloženě asi jenom vedení. Ať už je to Grussmann nebo Bělák, to si může každý vybrat sám, ale já bych klidně vyměnil oba. To se snadno říká, už se to asi dělá, zvláště když tam známe ty vazby, které tam jsou v tuhle chvíli. Za mě určitě jsou to jako spoustu nesystémových kroků, které se v Baníku dějou. Jo. Ať to, co jsi zmiňoval ty, Filipe, že prostě na tiskovce se řekne, chceme dva hráče do základu, nechceme jít prostě x hráčů na lavičku a opravdu toho hráče do základu nepřivedeš ani jednoho. Asi se počítala teda s tím Friedrichem, ale bohužel ta výkonnost je jiná. Navíc přivedeš do Vrbova systému, který spoléhá na kreativní obránce Friedricha, který nikdy kreativní nebyl. Spíše to byl ten soubojový, běhavý hráč, ale že bychom o něm řekli někdy, že je důležitě kreativní ve srovnání třeba s Pojezdným nebo s Liškou, to opravdu nemůže říct. Takže to je další věc, která s tím souvisí, zase jako nesystémová. Jo. Obecně si myslím, že tam je problém s komunikací, co tak někdy jako vyplave mezi trenérem a vedením, že kolikrát třeba Vrba říká, že neví, že mu nějaký hráč odchází nebo neví, o jakých posilách se jedná. To si myslím, že mělo být kompetenci toho trenéra, aby si prostě řekl, které hráče chce, aby mu do toho systému zapadli a s nimi dělal ty výsledky. A popravdě jsem taky čekal, že vlastně přijdou nějací kvalitní hráči, protože ty jména, co tady padaly, to byly jako dardy, že jo? A každý z nich by nám určitě jako výrazně pomohl, ale z různých důvodů nedošel ani Sadílek, Havlík, Everton, Kadu, Vlkanova, Santos, prostě nikdo z nich. A teď je otázka, jestli opravdu těch hráčů jako nechceme investovat, protože co jsem zaregistroval poslední dvě přestupové období, asi to tak vypadá, že to tak je, že vlastně ty peníze, které získáme z přestupů, ať už to byl prodej Stornatyho do Maďarska, anebo Sora do Slávie, tak se potom investují do těch nových hráčů. No, vlastně minulý rok přišel Almáši, přišel Liška na hostování, přišel Klíma s Budinským a vlastně v zimě ty peníze za Sora byly investovány zase do Lišky, tenkrát na přestup, do Pojezdného. Pak tam byly ty nešťastné hostovačky, ale teďka nám nikdo neodešel. Prostě žádný příjem z prodeje hráčů není. Možná se trošku doufalo, že třeba Sor by mohl odejít a z toho by mohli připlavat další desítky milionů a ty by se třeba potom investovali. Ale když nikdo neodešel, tak se prostě zase žádný peníze nevynaložili. Jo. Takže tohle je můj pohled. A vlastně obecně na tom přestupovém trhu jsme jako pasivní nebo prostě takový nerozhodní. Jako můžete si říkat na Adolfa Šátka, co chcete, ale on to prostě v té Plzni dělá dobře. Začátek přestupového období, začátek přípravy, 2-3 hráče do základu a jede se. Máš prostě 5 zápasů na to, aby se sehráli s týmem. A co my? Jako my jsme někoho přivedli v průběhu toho, řekněme, před sezónou. A teďka to lovíme na poslední chvíli Miškovičem po 3. kole a teď se zase spekuluje o nějakých přesilách. Ale zase bude trvat 5 zápasů, než se s tím týmem sehrajou. Že jo? A ve chvíli, kdy takhle zaváháš, tak pak už nemáš moc kde brát, že jo? Protože ti lepší hráči jsou rozebraní. Stop trojky ty jako nepřeplatíš ani nechceš, to chápu, ale pak jenom čekáš na ty odpadlíky, kdo zbude. Jo, a jaký má hráč Plzně motivaci jít do Ostravy v tuhle chvíli, když může prostě sedět na Noukampu na lavičce aspoň. Jo, ať už je to ten Kado, nebo je to ten Čermák. Čo se ten už se teda jako vyškrtl, ale... A řešíš tam jako mzdový záležitosti, jo. Prostě v top trojce berou hráči výrazně víc a kdyby šel do Baníku, tak by museli jít dolů s platem, že jo? Řekněme, že to udělala Liška, klobouk dolů za to, ale řekněme, to byl prostě odchovanec. Kdo jiný ti tak tohle z toho udělá? I když je třeba jako třetí na svojí pozici v Plzni. Takže trošku jako zlepšit ty přestupáky, no. Být rychlejší, aktivnější, možná i trošku zariskovat, jako to dělá pan Šádek. A nebo prostě jenom změnit koncepci, neříkat, no, budeme hrát první šestce, ale říct, prostě teď rok máme nového trenéra, ten zjistí, co máme v mládeži, zkusí někoho zabudovat, už skončíme, nevím, v půlce tabulky a další rok 2 hráči přivedem, 3 a budeme zase vyš. A neříct, že budeme hrát v první šestce a prakticky mu do té první šestky nepřivedeme žádného hráče.
Jo, to vlastně na té tiskovce padalo, no. Řeklo se, uděláme revizi kádru, ale zároveň tam padly ty cíle takové ty protichůdné klasicky, prostě top 6, atraktivní fotbal, zabudovat mladé a všechno proti sobě, jo. To úplně jako nejde. A hlavně, co si budeme, top 6, to není jakože žádný cíl, co zase budeme mít z toho, že budeme čtvrtí, šestí, zase to poháry nejsou, tak to radši vezmu, postavím tam pár mladých. Bohužel už odstavím veterány a začnu to stavit na mladých a skončím raději 8. 9., než abych byl zase 5., z čehož Baník zase nebude mít vůbec nic a mladí si zase nezahrajou a zase se bude motat pořád v kruhu. Jako za mě tady tohle je jednoznačná cesta. Prostě začít stavět ten tým na příští sezónu. Baník 2024. To je můj hashtag a je to 20 let po titulu. Je to nadějnému ročníku, z kterého nám třeba ještě pár hráčů zbylo, bude jim prostě 20 let, už by prostě v tom kádru měli být. A když příští rok, i kdyby se s omylem dostal přes Molka do poháru, tak budeš ty poháry hrát s Flaškou, s Laštěm a s Kuzmanovičem? Asi úplně ne, takže prostě se připravit a začít tam ty mladé sázet mnohem víc. No. Mimochodem, když už mluvíte o té přípravě na tu další sezónu, tak tím úspěchem, který naši konkurenti udělali v Evropě, tak se začíná blížit to, že bude opět 5 týmů v evropských pohárech, to znamená, se tam bude dostat i ze 4. místa a v případě nějakého většího úspěchu bych je to poslal například automaticky do skupiny nebo do nějakého jako lepšího předkole. Já to teď nechci úplně do toho zabíhat, protože ten systém je hrozně komplikovaný. Ale v příští sezóně to, myslím, bude hodně otevřené a asi se dá čekat, že se o ty poháry, pokud to tak dopadne, takže o to bude pořádná bitka. Jo, na rozdíl od téhle sezóny jde opravdu jenom 3 nejlepší z ligy a vítěz poháru. Takže ten příští rok to bude mnohem, řekněme, schudnější a třeba to bude i zajímavé pro pana Brabce, jestli prostě řekne ano, chci to zkusit, nechci hrát o 6 kole, chci hrát prostě o 4. flag, aby jsme v těch pohárech byli. 20 let od titulu, mám tady mladý nadějný hráče, proč ne? Můžu se zkusit doptat, když mluvíte, nebo třeba Filipe, ty o těch mladších, jako vidíš tam někoho z Bčka, nebo koho bys tam třeba jako ještě doplnil? Jestli máš nějak, na to byl na to dotaz na Twitteru. Tuto sezonu jsem na Bčku ještě nebyl, ale byli tam šikovní, škoda Matěj Šína samozřejmě, doufáme, že se brzy vrátí a že bude zdravý. Že tam jsem viděl jakože velký přísip už k ně, že by mohl hrát teďka i západu. Líbil se mi Říha svým vedením, jakože na hřišti, jak všechny chválil, dirigoval a takhle. Teď se mi v přípravě se mi líbil hodně Zalešák. Nevím, proč prakticky vlastně nedostal šanci, že ho vyřadili mezi prvníma, když si myslím, že to byl náš nejlepší pravý back v té přípravě. A uvidí se, co dál, no, uvidí se, co Barkov, o kterém se mluvilo řadu let, že je talent a zatím to moc nepotvrdil, tak uvidíme, co bude teďka v Bčku předvádět. A dál zatím, jakože nevím, na Marka Jaroně je podle mě ještě brzo. No? Já bych tam ještě přidal Honzu Fukalu, který vlastně je alternativa za Flašku na levém beku. Flaška prostě jednou skončit musí a ten Fukala opravdu v té přípravě se ukázal dobře a prostě vždycky to chtěl urvat, jo. Vždycky se snažil a fakt o to místo bojoval. A co mám tak informace, tak velice dobré výkony podává i v tom Bčku a fakt by si tu šanci zasloužil. A když na to navážu a bavíme se zrovna o Fleischmanovi, tak zase byl dotaz na Twitteru na to, jestli náhodou Fleischman, Kuzmanovič a Laštůvka nemají ty místa předplacená, tak já to neformuluju tak krutě. Ale Ondro, ty jsi řekl, že jako jednou ti hráči skončit musí. A kdybyste si představovali, že by neměla by to být tahle sezóna, kdy prostě už bude střídat někdo nadějnější a po té sezóně si řekneme, že teda je konec? Tak možná už to měla být ta minulá sezóna. Ve chvíli, kdy jsi věděl, že vlastně o nic nehraješ, tak proč tam dáváš 37-letého beka, no. Jako klobouk dolů před Flaškou, co dokázal, jak se prostě udržuje v té kondici, ale
on už prostě rychlejší nebude. Do ofenzivy pořád je to velký přínos. A my ho tam jako, řekněme, potřebujeme v nějakých fázích toho zápasu, ale dozadu už to kolikrát není ono. Jo. Prostě to nestíhá, sám to říkal v nějakém rozhovoru, že si prostě musí někdy ulevit, ale že jak je zkušený, tak ví, kdy si jako ulevit. A teďka vlastně dvakrát střídal a vlastně Jablonci ho chytali před 75. minutě na 77. Takže je otázka i s tou fyzickou kondicí, jak na tom bude. A možná dozadává čas pro Šehiče a kdyby třeba už to úplně nešlo, tak si dokáže představit, že by se třeba v zimě přesunul třeba i na jinou roli, jo, protože pořád je to velice zkušený hráč, má spoustu zápasů odehráno, věřím, že za těch 5 let tady prostě mu ten Baník přirostl k srdci, ale a vlastně Honza Laštovka, to je věčné téma, no, prostě u golmana je to trošku jiný s tím věkem, dokáže chytat, ale je tam pořád ten handicap s těma s tou prací nohou a teďka se k tomu předají bohužel ty chyby, takže ty jsou vidět, je otázka, je tam Jirka Jeltáček, mladý nadějný golman, v přípravě zatím nic moc, je otázka, kdy dostane šanci, jestli v lize nebo třeba v molkapu a já bych se nebál tam dát i toho Martina Hrubého, prostě dát těm klukům signál, že i v 18 letech můžeš chytat ligu. Já bych je taky asi odstavil co nejdřív. Už teď aspoň Flaška střídá, protože ten finský věk nezastavíš, ale ty chyby v obraně tam jsou. Do útoku čísla má, čísla měl, to samozřejmě ano, ale mi se nelíbil ani prakticky minulou sezonu v některých zápasech, kdy přišel hodně slabší. Po té náhradě za něho jsme volali všichni a teď náhrada přišla, tak prostě to může čo vydat, ty 2-3 zápasy a se ukáže. Jestli po těch 3 zápasech, 4 uvidíme, že prostě to ještě nejde bez Flašky, tak tam Flašku dáme zpátky. A už se spekulovalo předtím, než prodlužoval, tak už se spekulovalo, že bude, ještě než přišel Líška, takže to bude nějaká alternativa i na levého stopera, ale teď máme 2 levé stopery výborné, takže tam už ten jeho flek taky není. Takže jestli možná nějak předávat zkušenosti v Bčku, ale jestli by to takový, jakože, jestli by to vůbec přijmul, no tohle. A Honzu Laštovku bych jakože měnil hned, protože ten handicap nohový na ten vrbu fotbal je taky velký a nemyslím si, že by zrovna třeba Hrubý jakože chytal o tolik hůř, že by to nestalo za toho tam dát. A jenom Ondru opravím, si myslel asi Fulneka, to je Fukalu. Sorry, myslel jsem Fulneka, máš pravdu. Nějaká chybička se vždycky musí stát. Dobrá, tak já nás vrátím asi zpátky na Farplan, protože jsme měli ten další dotaz na ta předchozí 2 chaotická přestupová období. Chcete k tomu ještě něco dodat? Protože už jsme to tak vlastně řekli. Tak jenom se zeptám, jestli tam ještě je něco, co, jestli se do toho chceme vůbec zavrtávat, nebo pokud ne, můžeme to klidně přeskočit. To nechávám na vás. Já jenom vlastně doplním, že to jsou ty nesystémové věci, které se tam dějou. Jo. Že prostě začátku říkáš, já nevím, před rokem a půl se říkalo, že žádné hráče na hostování nechceme a najednou šup, máš tam 5. No, to znamená, že buď rozehráváš konkurenci hráče, anebo a vlastně ti zabírají místo těm odchovancům a vlastně z nich reálně nic nemáš. Jo. Pak tam je otázka, jak je to nastavené s těma obcema, jestli ty obce jsou reální nebo jsou hodně vysoký a pak třeba jako u Janoška nedojde k jeho uplatnění ty obce. Takže je to tak jako ze strany na stranu, no, prostě systémové kroky tam nevidím. Tím, jak se mění trenéři, každý z nich vyznává jiný styl a ty hráči jako tam nemůžou patřit do toho systému, takže logicky musíš najít nějaký nový hráče, který by ti to vytáhli a podpořili ten systém, což se v tuhle chvíli vůbec neděje, bohužel. Já asi nemám co dodat, jenom kromě toho, že pak třeba koupíme nějaké hráče, kteří už se do toho moderního fotbalu vůbec nehodí, jako třeba Budinský. A když už ho můžeme nějak využít, že ho tam dáme třeba na 15 minut, když už tlačíme a víme, že umí dobře zahrávat standardky, tak je stejně nezahrával on. Takže ten kup toho Budinského jsem třeba nepochopil vůbec. Dobrá. Vy jste mi možná na tu další otázku už taky tak trošku odpověděli. Jestli bychom ještě měli dovést nějakou posilu. A zvlášť z toho, co říkáte, tak to zní tak, že vy byste tam nejradši dávali ty mladé a připravovali se až na tu další sezónu.
Ale kdybyste tu možnost měli a mohli přivést a plácnout třeba toho Vlkanovu, udělali byste to? Tak podle toho za jakou cenu, že? Já bych třeba jedno křídlo bych minimálně dovedl představit, protože v tom Bčku ty křídla, které by už v příštím roce třeba na tu ligu měli mít, jakože měli být nějakými netahouny, ale nějakým jako velkým přínosem, tak tam zatím bohužel nevidím. Se to podle mě ještě asi více času, takže minimálně jedno křídlo bych si dovedl představit. A potom záleží, jak to bude vypadat se Šiňasem, jinak si dovedu představit i středního záložníka. Jako za mě taky nemůžu vyhrát sezonu se dvěma křídlama a pak se dvěma hráčima, který tam alternují, ale jinak to je útočník a levý back, že jo. Prostě je super, že tam máme dva odchovance, ale minimálně jedno další křídlo potřebuješ. Jo, fakt škoda, že nevyšel ten Kadu a ta situace kolem něho je taková fakt specifická, že vlastně víme, že prostě Brabec půjčuje peníze Šátkovi, ten za ty peníze koupí hráče. Pak vlastně za Kadu ani neplatil, protože tam poslal dva hráče na přestup, že jo, Janoška s Lavatým. A teďka možná nám ho jakože půjčí na to hostování s nějakou opcí, která bude třeba ještě výrazně větší, než bychom ho koupili my přímo z Pardubic. Jako takový hráč by se hodil, ale vlastně v téhle situaci, kdy už jsme to jednou teda prováhali, tak má cenu ho tady dát po druhý. Navíc s tou sníženou motivací, že si teda nezahraje Ligu mistrů, ale bude hrát prostě proti Kroměříži Molka. No a možná doplňující dotaz, zvládne to teda, nebo myslíte si, že Brabec někoho dovede? Jak můžete jednoduše ano nebo ne? Jestli ano, tak to bude spíše takový jako trochu panic buy. Jo, že opravdu vidí, že ty výsledky nejsou a budou chtít trošku zacpat pusu těm fanouškům. Ano, přivedli jsme třeba tohle z toho hráče. Otázka, jak by to zase bylo. Bylo by to zase hostování, nebo by to byl někdo na přestup. A odkud? Jo, zase to bude někdo třeba z Balkánu, koho nikdo nebude znát. Nebo ze Slovenska, jak se povedlo jednou Almáši, tak budeme doufat, že se to povede po druhý. Nebo prostě přijde klučina z Afriky, který bude druhý sor. Je to takový jako tahání zajíců z klobouku. A nevím, no, vlastně tím, jak všechny ty přestupy v poslední době byly takové jako divný, tak ti fanoušci vlastně ani nevěří tomu vedení, že ten další přístup bude jako dobrý. Jo, prostě ta důvěra se tam úplně ztrácí a těžko říct, jak to napravit, no. Já si myslím, že jestli někdo přijde, tak už asi jenom na to hostování jste Plzně, jak se spekulovalo, jestli ten Kadu nebo ten Čermák a že to bude asi všechno. Byl bych teda překvapen, kdyby naše vedení mělo odskautované nějaké další hráče a byli připraveni, že nic takového nevíde. To je hodně smutný, ale asi pravdivý, bohužel. Ještě se tam spekoval ten Čozek, který samozřejmě má stopku do konce roku, takže by ho podepsali, protože je volný hráč a počítali s tím jako na jaro. Těžko říct, co se honí vedení hlavou. Tak jo, pojďme na další, řekněme, okruh otázek, který bude souviset s herním stylem a Pavlem Vrbou. A já na vás mám připraveno, jestli si myslíte, že ten jeho systém přinese ovoce až po delším čase. Vy už jste tu zmiňovali, že třeba něco by se mohlo stát v příští sezóně. A takže myslíte si, že to, co Pavel Vrba umí, že se to ukáže, řekněme, až v tom 2-3letém časovém horizontu spíš než tuto sezónu? Ondro, je to na tobě. Tak to, co Pavel rozhodně umí, je komunikace s novináři. Tím je vyhlášený. Občas hodit i nějakou tu láhev. A jako věřím, že se to bude zlepšovat. Samozřejmě, kdyby tam dostal ty hráče, které potřebuje, tak by to bylo jednodušší. Jo, vlastně i prostě dostal by nějakýho hráče, který prostě mu do toho systému zapadne. Jo, a kolem něho se to může potom lépe stavět. Teďka prostě pracuje s tím, co má. Řeklo se, uděláme revizi. Dobře, v rámci revize jsme vzali hráče z hostování, kteří se naštěstí ukazují tak nějak jako dobře, pojezdní určitě. Žany taky může být jako kvalitní útočník, má i čísla teďka. A Sanek se taky velice dobrým světle. A navíc je to součást, jako řekněme, nějakého omlazování. Takže věřím, že u těch mladších hráčů jim pomůže i to, že prostě teďka budou pravidelně nastupovat,
to se týká i Jaroně, sice má už odehrané nějakých 14 zápasů z loňské sezóny, ale pořád to je mladý hráč, který tu herní praxi potřebuje. Velice se mi líbí teďka Buchta, který sice už není tak gólový, to mě trošku mrzí, že vlastně z těch šancí, které měl, dal jenom jeden gól, mohlo jí být více, ale je velice dobrý v připravování těch klíčových pozic. Takže připravuje opravdu situace, má dvě asistence a hodně se tam právě motá a když ho vlastně trenér Vrba stáhl s Teplicema, tak to bylo obrovský halo, že prostě to byl fakt jako nejlepší hráč toho zápasu a najednou tam prostě nebyl. A už jedna taková perlička, že jsme neprohrávali, ale bylo to prostě 1-1, jak říkal Pavel Vrba, že jsme prohrávali a potřebovali jsme něco udělat. Takže doufejme, že jo, že se to začne zlepšovat a samozřejmě s hráčima, které by si Vrba vybral a měli jeho důvěru, by to bylo jednodušší. Já taky věřím, že to půjde jenom nahoru, že dolů už to teďka momentálně moc nemakám, ale že vydrží ve svém stylu a že prostě ty hráče bude nutit hrát ten fotbal a že se nevrátí k nějakým nakopovaným balonům, jak to bylo za jiných trenérů. A že prostě ti hráči buď do toho dozrají, anebo prostě v dalších přestupových obdobích mu ty hráči do toho systému koupí a bude to lepší a lepší. No, ta další otázka přímo navazuje tady na tuhle, jestli už vidíte nějaké prvky nebo nějakou změnu oproti například Ondrovi Smetanovi, který ten fotbal měl založený na hodně jednoduchém stylu. Filipe, můžeš ty. Jo, tak jde vidět, že tam prostě je nutí hrát, nutí je rozehrávat už odzadu. A pak tam jsou bohužel zase momenty, kdy místo, aby to rozehráli, tak to nevím, třeba flaška vezme a zase to nakopne, protože nevím, jestli je zvyklý tak, ale ta možnost jakože toho rozehrání tam je a pak se rozhodne, že to nakopne. No. Takže když je bude nutit do toho fotbalu, tak to bude lepší a něco už tam je. Bohužel je teďka jakože drtí ty chyby v obraně. Možná kdyby chyby v obraně nebyly, tak by si více věřili na balonu a ten progres už by tam byl vidět větší. No. Ale bohužel ty chyby tam jsou a ty chyby je táhnou dolů. Ještě bych doplnil to neproměňování šancí. Bohužel nás to trestalo jak ve Blonci, tak proti Teplicím. Jo. Měli jsme tam 3 gólovky, kdyby 2 z nich byly, ať už Kuzma nebo Buchta, bylo by to prostě veselější. A ta deka by z toho týmu pomalu začala spadávat a začali by si i více věřit. Jo. Teďka opravdu je fakt vidět, třeba u Friedricha to bylo vidět neskutečně, jak se prostě nevěří. A že fakt jako se bojí do těch soubojů jít a bojí se rozehrát. No, chceme říct něco k těm, já vím, že ty jsi to Ondro zmínil, ale k těm mediálním výstupům, jako třeba k té hozené flašce. Máme se k tomu nějak vyjadřovat? Je to něco, za co by se Pavel Vrba měl omlouvat? Nebo je to prostě, já nevím, Jablonci měli 5 let Pavla, teda pana Radu, který tam čtil síru a dělal v podstatě scény. A, takže je ta flaška nějaká jako... Těžko říct, spíš to je takové jako vyvrcholení té frustrace ve chvíli, kdy se jako tomu týmu nedaří, byly tam obrovské očekávání, je tam tlak ze strany těch novinářů, Pavel Vrba to prostě jako neumí úplně zvládat, hodně je to o těch emocích, tak se to jako vyvrbilo v to, že prostě hodil tu lahev, když to na něho celý zápas někdo pořvával, ale samozřejmě by se to stávat nemělo, je to neprofesionální a teď je otázka, jestli se to bude řešit a bude za to nějaký trest. Jako ve hře trest nedostal žlutou, ale je možný, že disciplinárka to nějakým způsobem řešit bude dále. Ale je to prostě vidět, že tam je nějaká jako nepohoda, jo. Jestli to je ta komunikace s tím vedením, jestli tam prostě nefunguje nějak ta chemie, v kabině nedokážu říct, nikdo z nás tam není, jestli tam prostě jsou nějaké jako skupiny, které proti sobě brojí, někdo, kdo prostě už teďka chce otřet po 5. kole Pavla Vrbu, nedokážu říct, ale je to primárně na něj, aby si to vlastně srovnalo, aby prostě řekl, jak to má být, srovnal ty hráči, kteří nejsou přizpůsobiví a aby to začalo fungovat líp, a když přijdou výsledky, tak i víme, že Pavel Vrba se potom radikálně zlepšuje s těma emocema.
A budeme rádi, nepíše se o našich špatných výkonech, ale píše se jenom o Vrbovi. No. Takže to taky může sundat trošku tlaku z hlav těch mladých hráčů aspoň. Jo, jasně. Myslíte si, že Pavel Vrba dokončí tuhle sezonu? A případně mi rovnou odpověste, kolik roku si myslíte, že by měl zůstat v Baníku? Nevím, jestli jste stejnou otázku neměli v minulém podcastu. Měli, proto se vás ptám na to samé. Mě to je opravdu eminentně. To je takové šťavnaté téma, mě to zajímá, já to položím i vám. Jo, já si myslím, že když přivedeš vysněného trenéra a dáš mu slovo na 3 roky, tak ho nemůžeš prostě po pár zápasech odstřelit. Takže já si myslím, že rozhodně tenhle rok dokončí. A jedině fakt, kdybychom bojovali třeba o záchranu a Bob Páník byl zrovna volný, takže bychom to ještě jako vyměnili. Ale minimálně prostě 2 roky by tam ten Vrbič měl být, aby příští sezonu už byly vidět nějaké výsledky, změna herního stylu, aby tam měl ty hráče, na které on si ukáže a budou jako reální a třeba nás to někam posune. Minimálně rok by zůstat měl. Já bych si ho klidně dovedl představit na další časové období, klidně nějakou 5letku. Ale známe jakože české prostředí, známe, že první vždycky to odskáče trenér, tak doufáme, že to tentokrát nebude v našem případě. Víme, že mu dáme dostatek času, i když výsledky nebudou uspokojivé. Tak jo, máme tady asi takové poslední větší téma a to jsou předsezónní cíle, které logicky po 5 zápasech, ve kterých nazbíráte jenom 5 bodů, možná doznávají nějakých změn, ale možná taky ne, protože za 5 zápasů není ještě tak moc, pořád se ještě nezačal ani český pohár, takže já se vás chci zeptat, jestli je to letos už jako pohárově úplně odepsané, nebo jestli si myslíte, že ještě přijde nějaké vzkříšení a teď ať už to je v tom poháru, nebo ať už to bude v lize a nakonec se to nějak povede. Ondro. Tak no to určitě nebude nějak, ale musí se pro to něco udělat. A jako řekněme, že se to teďka začne trošku zlepšovat, když řekněme, ta obrana bude stabilnější, nebudou tam ty nedůrazy, prostě ten soupeřící hráč nebude mít tolik prostoru a nebudou zakončovat prakticky každou akci gólově, tak nám to pomůže. Když pomůže, určitě pomůže návrat Laca Almášiho, Davida Lišky. V zimě může to být právě Jarda Svozil nebo Matější, takže ten kádr by se zase jako trošku rozrostl. A jsou to hráči, kteří do systému prostě patří, mají tam co dělat. A pokud ta ztráta vlastně od těch předních příček, protože všichni vidíme, že ztrácí, jo, ale samozřejmě primárně je to o nás. My musíme začít hrát dobře a musíme začít brát body. Jo, nejlépe už teďka ve středu, pak třeba překvapit Hradec, kdyby byl bez Vlkanovi, bylo by to pro nás snažší. A zase se můžou začít dít věci, jak padlo na tiskovce. Určitě odepisovat sezonu po 5 zápasech by byla blbost. Přece jenom, když se podíváme na tabulku, tak jakože s Plzní, Spartou ani Slaví jsme soupeři nechtěli a na Slovácko ztracíme 3 body. Máme stejně bodu jako Boleslav, se kterou se počítalo nahoře, máme víc bodů než Jablonec, který plno odborníků typovalo, že bude nad Baníkem. A jediný, na koho ztracíme větší počet bodů, je Liberec, který hraje fakt dobře, ale zase Liberci může odejít po půlce sezóny půlka hráčů. Sparta si vykoupí Fridka, Slavia si stáhne všechny zhostování a můžou skládat znovu kadr a můžou na tom být bladě. Takže nějaké poháry odepisovat je asi blbost, ale vůbec bych se na ně nesoustředil a nesvítil bych jako prioritu. Jako možná ten MOL Cup. MOL Cup, loni nám to úplně nevyšlo, vlastně všechny zápasy, co jsme tam hráli, tak byly jako hodně vyrovnaný i s nižšíma soupeřema, z nižších lig. Takže když se nakopneme proti Kroměříži, tak třeba už to potom bude líp. A když ty rozhodující kola jsou potom na jaře, tak věřím, že už ten kádr může být jako mnohem sehranější, může více odpovídat tomu Vrbovu stylu, může tam přijít nějaká posila. Takže věřím, že by to mohlo klapnout. A jak víme, prostě z poháru je ta nejsnažší cesta do evropských pohárů.
No, já jsem právě taky zvědavý ještě na jednu věc, protože my jsme řešili ten snadný los, který ne tak úplně vyšel, ale jedna z věcí, které já jsem si sliboval od příchodu Pavla Vrby, bylo to, že začneme hrát lépe proti té špičce a že začneme získávat nějaké body i proti ním. Ostatně psal jsem to na tom svém minulém blogu, který vyšel asi před 2 týdny. A tak jsem tím pádem zvědavý, jestli teď, když budeme mít těžké zápasy v Hradci a na Spartě, tak jestli tam prostě Pavel Vrba nepřekvapí, nepřiveze od někud nějaké 3 body a zase bude hej. A budeme se pohybovat mnohem výš, než jsme teď. Ale to samozřejmě ukážou až ty nadcházející kola. Musíš je mít jak překvapit. Zatím to nevypadá, zatím spíše vypadá, že soupeři překvapují nás, což bylo v prvním kole Jílek Olomouc jednoznačný úplně. Ale zase teď už můžeme jenom překvapit. V minulé sezóně se čekalo, že nějaké ty body urvem a s našimi momentálníma výkonama, tak můžeme fakt jenom překvapit. Jo, takže ty si tu laťku dáš tak nízko, aby si prostě mohli už jenom teďka překonávat. Jo. To je dobrá taktika. No, to je možná už zbytečný dotaz, protože tam padlo na Twitteru nějaké přehodnocování cílů, tak co byste dali Baníku, řekněme, jako za cíl? Bylo by to prostě hrejte klidně to 7. místo, ale zlepšete styl a zapracujte ty mladé? Nebo jak byste jakože definovali ten cíl pro sezonu teď po těch 5 kolech, nebo potom, co víte, jak dopadlo těch 5 kol? Tak já bych ho dal hned začátku úplně jiný ten cíl. Tak buď chci hrát o ty poháry, anebo chci zlepšit hru, anebo zapracovat mladé, nebo zlepšit hru a zapracovat mladé. Je blbost dávat všechny 3 styly, protože víme, že to tak nefunguje. Že bychom museli mít akademii, jako má Barcelona nebo někdo takový. Ale zlepšit cíl, zlepšit herní styl, jakože by měl být primární cíl od Vrby. S tím podle mě taky i přišel, s tím se odvoloval Smetana, že prostě ten fotbal nebyl dobrý, tak mu nechat hrát fotbal a ať si zapracuje 1-2 mladé, každý půl rok třeba. A na výsledky bych si vůbec nehleděl. Klidně hraje skupinu o zachránu, když bude zachráněný úplně v pohodě, mi to vadit nebude, když bude hrát mladý, když bude vidět, že na tom hřišti bojují, když to bude vidět, že to má nějaký smysl. Za mě taky bych dal prostě pomalu už to budování na Baník 2024 sezónu. S mladýma snad konečně o poháry. A velice poděkovat veteránům a rozloučit se s těma důstojně. Ještě jeden dotaz, nebo co mě zaujal z Twitteru a od Marka, protože jsem viděl i nějakou přestřelku o tom, jestli Dante Tour na to má nebo nemá. Myslíte si, že se dostane zpátky do základní sestavy, až se uzdraví? A měl by se dostat do základní sestavy? Jako Dante Tour byl vždycky náš jako nadstandardní hráč a jeden z těch mála, který opravdu dokázal tvořit a vymyslet finální přihrávku. Bohužel z různých důvodů teďka prostě nemá formu. Nevím, jestli to je tím, že by třeba úplně nezapadl do toho Vrbova systému, ale věřím, že prostě má v sobě tu kvalitu, aby se do té sestavy vrátil. Protože teďka vlastně hraje tam na té 8. primárně teda Kali, který předtím hrál zase hodně na 6. Takže jako rozhodně dostane prostor, těch zápasů je spoustu, přijdou, řekněme, nebo že zranění, přijdou určitě nějaké karetní tresty, takže věřím, že ještě šanci dostane a jako odepisovat ho po tom, co se mu nepovedly 2 zápasy, asi nemá úplně cenu. Já bych ho taky neodepisoval, ukázal nám, že jako tu techniku má na standardní na nás, byl to náš jakože na balonu určitě nejlepší hráč a o zranění bohužel to nebylo ono, takže to taky může být pro nás jakože další velká posila, kdyby se Tety dostal zpátky do formy. Ještě bych zmínil jedno jméno, které vlastně se s formou taky úplně nepotkalo, a to je Jiklin Defe. Bohužel ten začátek mu taky úplně nevyšel. Naštěstí je tam ta alternáta toho Saneha, který to zvládá velice dobře. Uvidíme, jak to bude, až se vrátí po karetním trestu, jestli se vrátí Defe nebo Sané zůstane, nebo se budou střídat nějak. Já doufám, že při Sanehové formě ho neposadí, protože Sané jakože chytil tu šanci za pačesy a podle mě patří k tomu lepšímu z toho mužstva i tím, co předvádí.
Souhlasím s tím, že vlastně za Ondry Smetany hrál Defe někdy i výš, že hrál Juroška napravo a nad ním hrál Defe, takže pokud bychom říkali, že nám chybí křídla, tak i tady tohle byla alternativa. Dobrá, takže už to budeme pomalu balit a taky mám takový jako poslední dotaz, který tady kladu opakovaně pořád dokola a téměř nikdy se nemůžeme dobrat k odpovědi. Co přitáhne víc diváků na Vazaly, prosím vás? Výsledky, nový stadion, nic, to znamená, bude nás dál chodit 6 tisíc? Tak já si myslím, že 6 tisíc bylo ještě dobrý. Nemyslím si, že na zbrojovku teďka ve středu odpoledne přijde tolik, když je to, řekněme, atraktivní soupeř, ale zase cenově tam patří do té první skupiny. Takže ti, co nemají permanentku, tak se připlatí trošku víc. A za mě jednoznačně prostě kvalitní výsledky a kvalitní výkony. To je to, co nejvíce drivuje ty návštěvy. Pak samozřejmě na kvalitní soupeře přichází vždycky více lidí. No a jako sen je vlastní stadion, ale ten je reálný v horizontu 5-10 let nejdřív. Že? Tak souhlasím, výsledky už těm je třeba Baník chytil v mistrovské sezóně, to byla první sezóna, kdy se dal permanentku a byla to hra, byly to výsledky a hlavně to byla i ta atmosféra. Když tam někdo přijde jakože na ten zápas a bude se pískat, tak proč by tam chodil znovu? Když tam přijde a i když ta hra nebude povedena, ale bude se fandit, tak ho může chytnout aspoň ta atmosféra. Ale víme, jak to chodí v sektorech, tam nahraje se brankáři, chvíli to drží vzadu a už se píská, kopej to dopředu, hrají dopředu. Bohužel, kdyby chodili více lidí, anebo třeba i zainvestovat do mládeže, dávat na každý zápas, já nevím, třeba 1000 lístků do škol, na všechny zápasy, nejenom na ty špatné. A třeba by se ty děcka chytli, vezmou rodiče a může to chytnout celou rodinu. Jde vidět, že nějaký marketing se zlepšil, ty videa, co dělají, tak jsou moc pěkné, ale zatím to bohužel nestačí. No, já taky budu doufat v lepší výkony našeho klubu a tím pádem i ve větší návštěvy, ale myslím, že pro dnešek už jsme toho probrali až nad hlavu. To znamená, poděkuju svým hostům, Ondrovi a Filipovi. Díky, kluci. Díky za pozvání, mějte se pěkně a snad budou lepší výsledky. Taky díky za pozvání a snad bude líp. No a my se uslyšíme zase za několik týdnů a připomínám, že nás můžete poslouchat na všech obvyklých platformách, jako je YouTube, Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast. Díky všem a uvidíme se zase u dalšího podcastu. Čau.